Jaká byla tvoje první reakce, když jsi se dozvěděl, že máš nabídku se na HL? Kdy to bylo? No, tak já jsem už po té sezóně, vlastně když jsem věděl, že mě končí smlouva v Brně, tak jsem chtěl už zkusit nějaký zahraničí a věděl jsem, že tehdy v té pozice si nebudu moct vybírat nějaký extra angažmá v Americe a spíš jsem počítal s tím, že budu někde tady po Evropě, Švédsko, Finsko. A, tak to byl takový můj první krok, první myšlenka, ale vždycky jsem do Ameriky si to chtěl zkusit a, a, a tak jsem s agentem to dlouho probíral a jasně jsem mu řekl, pokud aspoň bude nějaká malá šance jít do Ameriky, tak že, by, že bych to dáčel zkusit. A nakonec to dopadlo, no. Takže uh, domluvili jsme se poměrně rychle ten zájem. Takže byla jako aktivní nějaká snaha z tvé strany. Protože jo, jo. Že jako byla poptávka. Že to nebylo, že by třeba oni sami si tě jako vyhlídli, že by se chodili na tebe dívat, um, ale spíš, spíš, že ty jsi jako u to usiloval. Tak uh, nedokážu říct, jestli přímo nejdřív volal agentám, ale většinou je to ten, ten první in, in, uh, nějaký zájem se i od toho klubu. Většinou to není jako od z té uh, uh, strany jako hráče, ale musí ten klub mít nejdřív vzájem takže nejdřív jakoby volali oni, jestli vůbec bych tam chtěl, ale samozřejmě už je to zase na to konto, že ten agent rozhodí sítě a, a už se rozjede ten kolotoč, kdy ty týmy zjišťují z Evropy, kteří hráči jsou, jsou k mání a o koho by měli zájem. Takže já jsem tam neměl těch nabídek tolik ale Sarizony vyloženě. Ta nabídka byla dobrá, a měl jsem i šanci na ty podmínky, jaký tam byly, takže tam budu chytat, takže věděl jsem, že se tam mění brankářská pozice a, a chtěl jsem hlavně jít do týmu, kde budu mít aspoň nějakou šanci se probojovat do toho mm. týmu a, a věděl jsem, že, že pokud někde by to mohlo být, tak to je Arizona. No. No a ty už si teda, že on tě draftoval nešel hmm. Predators a ty už si věděl teda, že už to bylo nějak předomluvený, že půjdeš do té že tě pak nějak vyměnějí, nebo jak, protože ono to trvalo docela dlouho, že no, no, no. ty jsi byl draftovaný v roce 2015 a vlastně poprvé si pak zahrál v roce 2021. Jo, tak tam potom draftu vlastně ten klub, tak má na mě tři roky práva, a po té době, co uplyne, tak se ze mě stane jakoby volný hráč a může mě podepsat kdokoliv. Ale během té smlouvy, kdyby mě ten tým nechtěl, který mě draftoval, tak se nemusím domluvit mezi sebou nějak. A je to zase takový složitější proces, ale během těch tří let, když vlastně mě nepodepsali, tak já jsem se stal volným hráčem a mohl mě mít víceméně kdokoliv. No.